cara. Ah, é super. Schovaný v rohu, vole, buzera, tlumem kvůli. Pořád je full, lidi, no, musím jít držet. Můj 500 megabit moc na nějaký update jako není citlivý, víš? To jo, no. Mně to je fakt jako jedno, větši. Tak, dá, vole. No, to je on, že mě zabil. Jo, já tě revnu, nebo. On ty šli po mě celou dobu, vole. Tam, no, zabil jsem napadlo... napravo a já nalevo v tom lockinku, že jo. Jsme na... jsem úplně ještě naběhli, vole. No, teď by to... Přeskočíme skálu. Jo, teď by to šlo, je tam sice jenom jeden, koko, no, dva. Mám jednoho. No tady jich je, ty vole. Aha, už to vidím. Mám dalšího. A ten další bude revovat, tak tam musíme rychle... Pojď. Jo, to se... Kurvenej. Kde ty seš, vole, ukáž. Ale předtím to bylo dobrý, vole, já nevím, proč najednou na to serou. Tady máš napravo člověka, vole, dva, tři, ty nechci. Na mostě. A to taky, no. Ten je taky mrtvý, ale byli tady ještě napravo. A ještě sniper brzo tady. Do vody, víš. A bacha v tom průchodu. No teď právě proto, já to tady kraju musím tady ležet jako kokot, vole. Na záda, vole. Chyťte, já se otočím, jdu za vám, ale... Revuju vás, jo. Dobrý, jdem, pojď. Super, super. Ty vole, debila. Jsem tady někdo normální, vole, taková nula. Tak, tady máte pentakill, vy dementi, ze strany. Nějaký keci. Aha, on je tady další, taky mrtvej, dobrý ještě, tak. A nic, budeš muset změnit zbraně, kdo zabíjel. Jsem se mrtvej, tam je kokot od těch. Jo, o 8 míň nás bude, vole, tady. Ty pičo.